Dobré ráno z Marsálámu. Tak, čekajme, 27. odcházíme. My tady přihlašujeme se do potápěčského centra. Takhle. Máme přihlášky. Vybavujeme, kdo jsme. Tak tě zatížíme, aby se ti nezdálo všechno lehký. Tak. Připravujeme se. A my psychicky se připravujeme. Jsme hotoví. Vy jste hotoví? Psychicky ano. Jo. Hotova si psychicky? Jasně. Jasně. I já se psychicky připravila už. Tady. Kuba psychicky hotovej. Hotovej? Já jsem úplně. Úplně. To je důležitý. Tak, tady přátelé jsou taky psychicky hotoví. Hotoví psychicky? Psychicky čekáme na loď. Ježiš, s tou tyčkou. Fakt, na koho? Na koho? Jde si urobit nějaký oběd, věš? Oběd, no. Mini harpuna. No, my pak, a ty pak nebudeš mít co fotit. Když on to uloví, co budeš fotit ty? Jak to bude jíst, tak ho jeho odfotím, víš? Tak Vladimír přechází na nový druh fotek. On teď bude fotit. Budem fotit kulinářstvo. Příprava ryby, filetování, vykosťování. O, ale ty si děláš tak nádherní fotky a ryb a korály. Dobré, s rastcou. To mi povídej, jsem vegetariánka. A? No. To jsem nevěděl. Já nemůžu jíst ryby, když koukám na ně. Vyrobím, tak když jsou tak... Vyrobím nějakou, neboj se. Ne, ani nepotřebuji. Ale sojou, věc, sojou, ti vymodelujem nějakou rybu. Vítáme tady u nás Vladimíra. Vrátil se. Tak jo. A očekáváme nádherní fotky se žrálučkem naším, s naší modelkou. Pokud má nepokouše, nezje. Tak jo. Tak jsme hotoví. Můžeme. A nakonec jsou všichni hotoví. Olga, ready? Ready. Jo. Měšec musí se Kolu delvák. Kolu? Tak. Je to lehký, že? Ano. Jak jsem se nechal? Hezky. Tak a teď koukej do vody. Podívej se. Tak pomalučku. Úplně podívej se, co tam pod vodou. Tak, vypadá to dobře. A teď klesni na dno, jo? Teď jít půjď ještě níž, lehni si na dno a medituj.
návrat z potápění. Svědky, který viděli žraloka! A přitom se ani nebáli? Ne, vůbec. Ne? Dobrá průvodkyně. Nejlepší. Jo, to je průvodkyně. Já jsem ráda, když teda jaksi pomáhám lidem nebát se žraloků. Není co se je bát. Hlavně je nevyplašit. Že jo? Jestli byste doporučili pro jiné lidi, třeba potápění, třeba žraloka a tak dále. Jestli to fakt doporučíte, ty jste zkusili to poprvé v životě, že jo? A vám se to líbilo a... Samozřejmě naposledy. Co, jo, tak to je hezky. A co říkáte, doporučili byste? Ano, všechno, všechno, super. Skvělý. 20 desiatich. Skvělý, není čeho se bát, že? Udýchali jste to? Pohodě. A co uši? Pohodě. I uši? Takže to bylo OK, jako si ho ráno, ještě před pod vodou. No, skvělý, tak jo. Tak jo, doporučujeme potápění.